Nová pecka už brzy bude venku na fitu Aremy. Skladba se jmenuje Otvírám se, bude to procítěný text, jak z jeho strany, tak i z mojí, takže se máš na co těšit. Už brzy venku, OK, TMA Aremy, Otvírám se 2019. Nahráváme pecku pro TMA Martino. Jdeme na to. Jdeme na to. Někdy nemám důvod smát se, radovat se, a proto tohle píšu a v textech otvírám se. Připadám si občas jako blázen, málo času, hodně práce, krásné věci si prohlížím v dálce, už ani nevím, jak vypadáš. Už ani nevíš, jak vypadám já, dlouho jsme se neviděli, já to vím, jsou to roky, přitom bydlíš kousek, no tak jak se vlastně máš. Děkuju, děkuju. Pustíme si ukážku. Děkuju, zaplať. Skromný chlapec. Někdy nemám důvod smát se, radovat se, a proto tohle píšu a v textech otvírám se. Připadám si občas jako blázen, málo času, hodně práce, krásné věci si prohlíží v dálce. Už ani nevím, jak vypadáš, už ani nevím, jak už ani nevíš, jak vypadám já. Dlouho jsme se neviděli, já to vím, jsou to roky, přitom bydlíš kousek, no tak jak se vlastně máš. Čau kámo, zdraví tě Army, zrovna jsme ve studiu Pavel Bar, Forba Records, Braško, nahrával zrovna song Otvírám se s TMem. Čest, Tome, tam je ten čau. Parťák. Čest. Zrovna nahrál svoji sloku a kus rozhrá. Co mám za sebou, kámo, konečně. Takže já jdu teďka nahrát svoji sloku, ať jsem kompletní a brzo to pošleme do vašich uší, hej? Mě neotevřeš jen tak zlehka, neobnažuju si pravý já jak děvka, ke mně se dostane tak jeden člověk zesta, vedle sebe těch pár, co mě ženou jen dál. Tady máme teďka zrovna, vidíte, 4 stopy, na které jsme to natočili. Je ten hlas přeci jenom lepší, má lepší dynamiku v sobě. Když je spojíte, přidáte pěkný kompres, tak to bude znít fajně. Jak se ti nahrává v podlouhé době? Nahrává se mi úplně krásně. Tady ty černé trouhelníky špičaté, co na mě míří a chcou mě pomalu zabít, tak jsou úplně top, kámo. Sleduju se plný rozepří, držím se při zemi a hlavně kolem svých ve světě lží. Je těžké se otevřít, pak nepředáš svoje poselství. Lidi, o kterých jsem myslel, že jsou praví, byli pocestní. Zklamali mě, nikdo nebyl počestný. Většinou šlapali mi na to, o čem sním, a zlomili mě minimálně po šestý. Ukážu, kdo jsem já. Je to styleček. Co? Ježiš, ty nemáš brýle. To mě ani nečekej ze strany, Majo. Ježiš, nemáš brýle. Jako už tak jedeme pozdě, chci ho. Tam dole už čeká týden. Už jdeme po paličku. No máš, už jdeme, Brásko. No to od začátku. Stůj, stůj! Ty blázen, Tomáš? To by bylo na videu. To je Aremy. Levý ověčky. Brášku, to tu byl stav, kamo. Co? Malému zvojím auto, ty vole, ještě jsem to točil, vole. Fakt? No, fakt, no. Uvidíš, proho. Tomáš, jo, počkej. Jdeš se mnou, já točí, tak vybírám penízky, jo? Dobre, takže toto už z hlediska toho nemůžeme točit, takže toto vypneme. Dobre, Marťo, vyber si peniaze a přijď. Jasne. No, máš povídej, což kvalitného, co? Co chceš vědět, úplně teplo mi je, nevím. Tady je teplo, že? Už se to dalo, ale je krásně, to je dobře. Vyšlo počasí perfektně úplně. Jedeme se pojít za 3 večákama. Tam mají. Dobrou pizzu. Tam mají jídlo, tak hlavně můj jídlo, to je moje. A žuvejte krásnou počasí, tady vedle mě sedí kolegyně. Majuško, Majo, ano? Kde ta pizzerie je vůbec, víš o tom? Bylo to bylo někde... U kina, ne? No, asi já nevím. Kino Kosmos? Jo, to Kosmos, jo, to je to samo. No. Martin, jedem, sere na... Čau, malé. Ježíš. Já jsem úplně zapomněl. Martin, jebni do toho balku, Martin, stav. Přímo do kufru. Přímo do kufru. Přímo na motor. No, hodně.
Kde jsi chtěl žít, je těžké se otevřít. Pak nepřidáš svoje poselství. Lidi, o kterých jsem myslel, že jsou pravý, byli pochopný. Zklamali mě, nikdo nebyl počestný. A to byli mě minimálně požestý. Velice dlouhá cesta. Jdeme podívat na pizzu, protože máme hlad, dneska jsme kvůli tomu nejedli, protože si uděláme dneska takový výletek. Chceme zajet fajně, tyjo, je to tu velké, koukám, že jakoby hodně lidí venku hraje hokej teďka. Mají to tu pěkné, také jiné trošku. Pavel, připrav si 4x 130 korun za to, že jak jsi se s náma prošel. Dobré. Stojíš na všecky. A ještě pivo. Na kafe. Na kafe. Já kafe nepiju, takže mě prosím projdi do. Trojky dům bych chtěl. A zpátky bude řídit jen. Řekně, že by se mnou vypadal. Ne taky. Chtivý. Jo, to, no, však to je to od Sunko, ne? No, no, no. No a tam to je dělo. To je zapeckacený. Jo. Dneska nahrám pecku, ty vole. Takže jsme v Třinci. Zatímco odsobáři si nějaké pecky. Ve druhém potkání přepisují bilanci 21 výher, 16 porážek, který výraz je lepší. Ve finále ale tyhle počty většinou moc neplatí, zahajovací boje a znovu na ledě útok Zachar Jelínek Krenželov proti Vránově formaci s Mělepským a Čomacílek. Vrán rok zastavuje první puk na útočné modré čáře. Mělepský a se je to tady na to, co živo, ale dobře, už jdeme z toho pryč, z toho kraválu. Protože my chceme jít na pizzu. Dobre, dáme si kvalitu, jakože. Dobre. Krenčelov hned první pokus a Hrubec zasahuje. Granát. Toma. To trošku. To je mal tepláky. Ahoj, jdeme do Karoliny a jdeme si nekoupit. Tak se tady jdem podívat, jak to vypadá v té Karolině. Takže my se za chvilku uvidíme zase tam někde nahoře. Takže to jsou největší bomby tady. Dobré. Dobré, kam jdeme teď nahoru, že? No. Čiču, kde je dělo to. Máš hlad zas, co je zvončený? Love. Jakýž tu, brachu? Tady jsem uměl. Tady? Tady by byl úplně dobrý záběr kamaráde. Tak jsme se nadlábli, ne, hoši? No, dáme si úplně pecky. Teďka jedeme do Karvine, jedeme rozbit bomby, natočíme nějaké klipy a tak dále. Tvorba rekord, jste zdraví. Takže odebíry lajky. Zdraví tě, Remi, kámo, tak nebuď slepec. Zostravy si donesu, přinesu domů nový čepec. Co nám řekneš ty? Já mám taky bílé triko a černý kraťasy a přijdu domů hnedka si upravím svoje vlasy. 700 odběratelů. Ten má také, matové parové. Koliko vlašku říkáš, že jsme jiný nebo co? Všichni máme cicky, ale každý máme jinou velikost. Já ti dám zavřít. Pavel Barbrášku a měl bys si toho vážit, protože já jsem ten, který tě zabije. V té době, asi dva roky zpátky, to bylo takhle jak voda a jsme zároveň nahrávali skladbu Chceš znát pravdu? Pokud znáš tuhle skladbu, tak moc dobře víš, o co go. O tuhle dvojku určitě... Tome, promiň, že tě přeruším. Mám na tebe jednu speciální otázku. Ano? Co ty cicky? Kámo, to je tak, jak bydlíš, že kámoš rok a půl sám a žereš furt jenom kebaby. Co ti mám říct? Jenom kebaby, burgery a tak... A čínské polivky. On by si to vypasoval jinak ty cecky, ale neprodávají podprsenky na taky široký objem ramen. A bodičko neobleču. Tak, super.